nad vodovodem číslo 1 nebo 3. To je ale Praha 10 Maleš. Praha 10 Maleš. Jedna strana je hřbitov, to je Praha 3, a druhá strana té ulice už je Praha, jsou Malešice. Tak ono totiž těch vytrání, těch hřbitovů bylo na několika místech, a jedno z nich bylo právě to zvětnosti Ježiškovská věř. Mě trošku jako zmátlo. V podstatě ta jeho muzovka aktivity, jeho aktivity a jeho život a jeho lidi, o kterých věděl, že jednou budou potřebovat nějakým způsobem dostat to do té jeho věry, kterou chce hrát, a nebo to, aby to udělal něco, co bude jeho prospěch. Díky odposlechům, které policie shromáždila v letech 2000 až 2004 na jeho osobu, a po té vraždě se mi někteří z nich dostali do rukou a já jsem vlastně slyšel jeho naživo, jakoby, protože to byl živý odposlech. Jak ten člověk mluví, jak se chová, jaký je na svojí rodinou, anebo jaký je k nepřátelům v biznesu, nebo k parťákům v politice. A prostě mě vlastně jako, jsem si v jednu chvíli uvědomil, že toho člověka znám možná víc než celá řada jeho přátel, protože on se před nima jako neodkrýval úplně. A já jsem vlastně jenom slyšel, jak funguje v tom celém 24 hodinu procesu. Takže, a jako novináři nějakou hranici, za kterou jsem podle mě jako jít nedal. Já jsem si k němu nedělal žádný vztah. Ono vlastně ke každé své postavě, ale já jsem nikdy neříkal, protože nebo jsem se tím nechýlil, že to bylo i v té online klubě, respektive ten živý byl po světě. Většina se lidí si myslel, že to bylo jenom přepsaný po světě na papíře. No, helejte, to jsou věci, které souvisejí s novinářskou, to s takovým důsem, že prostě my nebudeme nikdy mluvit o zdrojích informací, to je takové jako alfa a omega. Já cítíte, jak pracují ty kolegové na západě, kteří tam tu demokratickou dobu, kde mohli jako působit nejenom jako svobodní novináři, ale jako investigativní, anebo který můžu nějakým způsobem uplnit, tak říkám, nebo to říkám jistě. A dám otázku, jak se od pozdešek Mrázka mluvilo v přezdívce o Zemanovi? Výborně, super. Takže prosím vědět, takhle posílám. A až řeknu stop, tak se to zavádám pořád. Tak ještě, a to je ono, víte si tak. Super, Blaha jsem říkal, správně. Tak. Můžeme rád vám podepíšu, to, co jsem tady rozdal. Tak to uděláme takže nahoře. Tam asi bude nějaký místo, kde se na chvilku sednu a podepíšu vám knížku. A při té příležitosti se tam... Vlastně, protože přesně, že kopat nenda, teď nahoře budou podpisy, autografiáda, takže kdo má nějaké knihy, tak tam to tady za to nepíše, že to takhle staré, zapomenuté, zlepšené. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.